Podnikáte a bojíte se pokut a sankcí od úřadu? Tušíte, že máte mezery v oblasti označení provozovny, GDPR, bezpečnosti práce a dalších povinnostech souvisejících s podnikáním? Pořiďte si chytrý šanon, který jednoduše, přehledně a za dostupnou cenu pomáhá malým a středním podnikatelům předejít většině chyb, které jsou cílem nejčastějších kontrol. Ať už máte cukrárnu, kancelář nebo podnikáte z domova, chytrý šanon vás připraví na kontrolu živnostenského úřadu, státního úřadu inspekce práce, České obchodní inspekce, Úřadu pro ochranu osobních údajů, autorských práv, rozhlasových a jiných poplatků. A jak vlastně chytrý šanon vypadá? Každý úřad má svoji záložku, na které je přehledně uveden seznam dokumentů, které je nutné pro daný úřad mít, seznam ostatních povinností, které je potřeba plnit, důležité informace o způsobu průběhu kontroly. Na vás pak pouze je příslušné dokumenty do šanonu zařadit. K tomu vám pomůže náš vzorník dokumentů, který je majitelům chytrého šanonu k dispozici. Je to snadné. Objednejte si chytrý šanon a kurýr vám ho zdarma přiveze k vašim dveřím. Chytrý šanon. Podnikání bez pokut.